Slavnostní položení kytic a uctění památky parašutisty Josefa Valčíka se uskutečnilo v pátek 17. června v dopoledních hodinách za účasti zástupců města Otrokovice, žáků základních škol i klubu vojenských výsadkových veteránů ze Zlína. Josef Valčík byl členem odbojové skupiny, která zorganizovala a provedla atentát na Reinharda Heydricha. Tak jako každým rokem, tak i letos jsme uctili památku Josefa Valčíka, který se v podstatě byl ve skupině, která trestala Reinharda Heydricha, který ve své podstatě plánoval likvidaci českého národa. Letos jsme se sešli trošku s větším zastoupením, protože jsme pozvali rovněž pana generála Naďoviče z družebního partizánského, který byl ve skupině, která organizovala odsun sovětských vojsk po roce 89. Čeká mě ještě osobní setkání s ním a určitě jsem zvědavý na informace, které mi tady k tomuto tématu podá. Co říci, já vždy si uvědomuji při takovýchto situacích, že se v podstatě se jednalo o občany, kteří měli možnost volby, mohli proplout tím obdobím, kdy nacisté u nás likvidovali v podstatě národ, a řeknu otevřeně, velmi si vážím těch, kteří nechtěli jen proplout, ale chtěli přispět k tomu, aby jsme se opět stali svébytným a svobodným národem. Takže vidíme ještě i to propojení seniorů právě s dětmi, takže měli jsme zde i děti základní školy Mánesova a také je to poselství, které je směřováno k ním, aby i oni pochopili právě vážnost této situace a ty problémy, které tenkrát prostě český národ měl, a že se prostě naši lidé, kteří řekli ne a aktivně přispěli k osvobození. Já jsem dojatý a jsem velmi rád a děkujem pánu Bohu, že jsem tu mohl být s vámi, že jsem mohl vzdať úctu takému statočnému Čechovi, jako byl Josef Valčík. Já mám osobný zážitok, já jsem s jeho synem, který se volal Sivek, který se narodil 39. roku. On mi o tom vyprával, že jeho otec byl Valčík, ale jeho vychovávali nějaké sivekovské rodině a on se jediný vlastně zachránil z té rodiny, ale jen ty děti a ostatní skončili z této rozvetvené rodiny v Mauthausene. Já jsem šťastný, že to byl Slovák Gabčík a Čech Kubiš, a který vykrútili krkom katovi českého národa, ale já hovorím československého národa, jako byl Heydrich, člověk, který byl skutečně nepřátelem Slovanova a tvrdým nepřátelem Čechova Slovákov, který by nás bol určitě vykinožil alebo pri najmejšom někde zahnal na Sibír. U vojenské problematiky spolu s generálem Naďovičem ještě chvíli zůstaneme. Právě generálmajor Naďovič byl totiž náčelníkem štábu v době odsunu sovětských vojsk z Československa, které započalo v roce 1990, a o rok a půl později se už na území Československa nevyskytoval jediný okupační voják. Nejtěžší bylo třeba uzavřít dohodu mezi Československou federativnou republikou a mezi Zvezom sovětských socialistických republik o odchodě sovětských vojsk Československa. To bylo nejtěžší. Proto bylo, dá se povedat, skoro třikrát se muselo jednat, až 22. februára 1990 byla sformulovaná dohoda o odchode sovětských vojsk Československa, kterou parafoval za nás velvyslanec Evžen Vacek, který viedol rokovanie v Černínskom paláci, a za sovětskou stranu to byl diplomat Abojmov, velmi známý. No a 26. februára
táto dohoda bola parafovaná pri návšteve prezidenta Havla s delegáciou v Moskve priamo s Michailom Gorbačovom. Fotografie iste máte z tejto udalosti. Čo je zaujímavé, že moja správa ešte nebola podpísaná dohoda a už sa nakladal prvý transport tankov vo Frenštáte pod Radhošťou. Kolik tady vlastně bylo těch vojáků? No tak samozřejmě byla tu jedna vševojsková armáda, celkom bylo to 73,5 tisíca mužov a žien a plus 36 tisíc rodinných príslušníkov. Tak keď si to spočítate, by to malo byť niečo nad 116 tisíc, je? Nechcem to úplne do detailov. To nehovorím o tisícoch tankov, obrnených vozidel, bojových vozidel pechoty a len si spomínam, lebo nechcem vyťahovať z môj notes, bolo 18,5 tisíc automobilov. Tak máte predstavu. A bolo tu o vyše 100 lietadiel a vyše 100 bojových vrtuľníkov, lebo tu bola jedna zmiešaná letecká divízia, ktorá mala sídlo na Mimoni. No a celkom bolo 5 divízií, z toho jedna divízia bola na Slovensku a 4 divízie sovietské boli v Čechách. 31. tanková divízia v Frenštáte, 15. gardová bola v Miloviciach, 48. vo Vysokom Mýte, 18. gardová motostrelecká divízia v Mladej Boleslavi a 30. gardová motostrelecká divízia vo Zvolene. Chtělo sa im domů? Viete, nedá sa to takto hneď lakonicky odpovedať. Niekomu áno a veľmi rýchlo, hlavne tým základiakom. Samozrejme dôstojníci, hlavne mladí dôstojníci, tá služba v Československu a vo východnom Nemecku bola svojím spôsobom veľmi lukratívna. A oni boli veľmi spokojní so službou. Mnohí starší generáli si uvedomovali, keď nastúpil Gorbačov v 85. roku, začala politika perestrojky, začali si uvedomovať, čo je treba robiť a viete si predstaviť, že tu bolo 73,5 tisíca vojakov, ale v Nemecku ich bolo východnom okolo 500 000. Teraz jednotky, ktoré boli v Polsku, jednotky v Maďarsku, ešte tomu bol kontingent aj v Mongolsku, však to boli obrovské náklady na tú armádu. Nemyslíte si, že Československo ich tu platilo. Jedine, čo Československo dávalo, bol výhodný kurz medzi rublom a medzi korunou. To znamená, že tá armáda si mohla prilepšiť jedine týmto kurzom. Střední průmyslová škola Otrokovice opět po roce organizovala závěrečné zkoušky oboru kuchař-číšník. Studenti museli obhajovat své znalosti získané nejen na půdě školy, ale i například na zahraničních stážích. Jak už sám název oboru vypovídá, tak žáci musí dokazovat své dovednosti zejména v oblasti číšnictví a potom také v oblasti kuchařství. Takže jeden den si vyzkouší prostřít stoly a založit slavnostní tabuli, ten druhý den nám ukazuje, jak umí vařit. Zkoušky oboru kuchař-číšník jsou náročné, protože na rozdíl od jiných oborů opravdu musí prokazovat i jazykové dovednosti a tak, jak už jsem řekl před chvíli, musí prokazovat dvojí dovednosti, takže opravdu ty zkoušky probíhají ve dvou dnech. O kvalitní kuchaři je v oboru stále zájem a to nejen v našem regionu, ale i ve světě. Já si myslím, že kvalitních kuchařů a číšníků je opravdu v regionu málo, těch kvalitních vyučených kuchařů a číšníků a že naši žáci, absolventi nemají problém s nalezením uplatnění, protože už samotná praxe, která probíhá například i v místním otrokovickém hotelu Atrium, tak je dobrou praxí pro ně a určitě jsou žádaní zbožím. Mají vaši studenti praxi pouze v naší republice nebo je vyvážíte v uvozovkách i do zahraničí? Vyvážíme je v uvozovkách i do zahraničí. Naši žáci absolvují zahraniční stáže. Teď můžu jmenovat, že právě v letošním školním roce byli v Rimini, kde absolvovali souvislou 3-týdenní stáž. Pokud se budeme bavit o kuchařském oboru, jsou zde pořád nějaké normy z minula, nebo jdete dopředu a používáte nebo využíváte nějakých moderních technologií, nové nápady, nové motivy ve vaření?
My se snažíme našim žákům poskytnout ty nejmodernější vědomosti a dovednosti, ke kterým lze přijít, ať už je to absolvováním barmanského kurzu, nebo samozřejmě přednáškami, které absolvují s odborníky z praxe. Vítr, pane, pouští, po písku žene lopou, zahnal ho do pouští, starý a černý klobouk. Kde pak je ta hlava? Městská galerie Otrokovice se může chlubit, pokud to lze říct v hovorovém slangu, tak kvalitním úlovkem. Svá díla totiž přijel do Otrokovic představit renomovaný fotograf Jadran Šetlík. Jadran Šetlík, co říct? Myslím si, že můžeme být rádi, že se nám podařila taková poměrně nesložitá, nejednoduchá věc, trošku krkolomná. Nicméně buďme rádi, že se povedlo. Dostali jsme sem do Otrokovické galerie takovou kolekci zlínských osobností, doplněnou původní tvorbou, starší, novější tvorbou, o tom trošku později, Jadrana Šetlíka. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal mezi námi renomovaného českého portrétního fotografa Jadrana Šetlíka. Jadrane, chtěl jsem se zeptat, proč portréty, to víme, proč osobnosti, proč zlínské? Tak já, dobrý večer, dámy a pánové, za prvé tedy. Já mám takový projekt, cyklus fotografický, který nese název Osobnosti naší vlasti, odkaz budoucím generacím. A v rámci tohoto galerijního projektu vznikají různé dílčí cykly, které se týkají ať už osobností, které združuje určitá profese, například významné osobnosti české medicíny, jako je pan profesor Birk, Pomáhač, Arnberger a jiní. A nebo jsou to cykly, no ještě jeden, když jsme na Moravě, cyklus o vinařích, který se název Vinaři, tvůrci krajiny našich životů. Tím se nám sem nevešli. A kromě toho jsou dílčí cykly, které vycházejí z měst, regionu, potažmo zemí. Takže tak asi na otázku, proč osobnosti Zlínského kraje. Musím říct, že nebo vůbec Zlína, že svým způsobem ve srovnání s jinými kraji, tak a to neříkám teď, protože jsem tady, ale těch osobností města Zlína mám v rámci toho celého projektu nejvíc.